Vážený pane prezidente Putine, vždy vás nazývám svým drahým přítelem. Jsem velmi potěšen, že jste mě znovu pozval do Ruska na návštěvu, zejména těsně po mém znovu zvolení čínským prezidentem. Rusko jsem si vybral jako svou první zahraniční návštěvu. Připomněl jste, že přesně před 10 lety, když jsem poprvé stanul v čele Čínské lidové republiky, jsem si jako první zemi pro svou zahraniční návštěvu rovněž vybral Rusko. Vy jste to připomněl a já dodnes chovám v srdci vzpomínky na dřívější návštěvu. Čínská strana věnuje velkou pozornost rozvoji čínsko-ruských vztahů, jelikož to má svou historickou logiku, protože my jsme si největšími sousedními zeměmi. Jsme partnery v komplexní strategické interakci a spolupráci a právě tento status určuje, že by mezi našimi zeměmi měly existovat úzké vztahy. Bezprostředně po úspěšném zakončení 20. sjezdu Komunistické strany Číny a také po nedávném zasedání čínského parlamentu, po mém úspěšném znovuzvolení generálním tajemníkem strany a také prezidentem Chiller, jste mi okamžitě zaslal blahopřejný telegram. Ještě jednou vám vyjadřuji své velké uznání. Vím, že příští rok se ve vaší zemi budou konat další prezidentské volby. Díky vašemu silnému vedení udělalo Rusko v posledních letech velký pokrok k dosažení výsledků a prosperity. Jsem si jist, že ruský lid vás ve vašich dobrých skutcích bude podporovat. Naše země mají opravdu mnoho vytyčených stejných nebo podobných cílů. Obě naše země v současné době usilovně pracují na dosažení cíle rozvoje a prosperity. Například jsme si v Číně dali za úkol uskutečnit modernizaci čínského modelu. Rusko si rovněž stanovilo ambiciózní cíle pro rozvoj vlastní země. Jsem přesvědčen, že spolupracujíce vzájemně díky naší úzké součinnosti těchto cílů společně určitě dosáhneme. Jsem vám také velmi vděčný za to, že jste v posledních letech měl vždy pozitivní postoj k rozvoji výstavby Číny. Že jste nás podporovali, my to samozřejmě cítíme, jsme vám vděční. Při rozvíjení čínsko-ruské mezinárodní strategické spolupráce bychom měli na jedné straně dosáhnout cíle spravedlnosti a rovnosti ve světě a na druhé straně v tomto procesu dosáhnout dalšího rozvoje a prosperity našich zemí. Jsem vám velmi vděčný za vaše velmi laskavé iniciativy a za to, že dnes budeme mít přátelský oběd mezi čtyřma očima, abychom si během tohoto rozhovoru mohli vyměnit bilaterální otázky a všechny záležitosti společného zájmu. Děkuji vám.